Letošní, již 24. ročník soutěže v požárním útoku mužů a žen o Černého víra se uskutečnil v sobotu 27. června na hřišti pod lesem v Černovíru. Soutěže se zúčastnilo celkem 32 družstev, z toho 12 družstev žen a 12 mužů. Také letos se zúčastnilo družstvo mužů z polského partnerského Starého Vališova. Tradiční putovní cenu keramickou sošku Černého víra si odvezlo družstvo Bystřec B, které dokončilo pokus v nejdelším platném čase 57 sekund a 36 sekundy. A jdem, go, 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 kupej! Soutěž mužů vyhrálo s časem 23 sekund a 25 setin sekundy družstvo Lukavice A, následované Letohradem Kunčice B a třetí skončili muži z Letohradu Kunčic C. Soutěži žen zvítězili s časem 27 sekund a 88 setin sekundy ženy z Horního Třešňovce A, následované závodnicemi ze sousedního Dolního Třešňovce. Výborné třetí místo pak vybojovali ženy z pořádajícího Černovíru.